célèbre les 100 ans d'amour. Ježek se narodil 16. října 1974 v Praze. V 11 letech přišel při autonehodě o pravou nohu pod kolenem. 9 let na to se nadchl pro závodní cyklistiku, bylo mu 20. Začal tvrdě trénovat, postupně se zlepšoval a taky začal vyhrávat. V 6 letech se nominoval na paralympijské hry v Sydney 2000. Tam zažil první obrovský úspěch, vyhrál 2 zlaté medaile. Od té doby získal 6 titulů mistra světa, vyhrál další 4 zlaté medaile na hrách v Aténách, v Pekingu a v Londýně. Byl vyhlášen nejúspěšnějším cyklistou paralympijské historie. Od roku 2004 se cyklistice věnuje profesionálně. Často startuje se zdravými závodníky po celém světě. Na kole ročně najede přes 30 000 kilometrů. Kromě sportu se věnuje motivačním přednáškám a podílí se na několika dobrovolnických a charitativních projektech. Jeho manželka Soňa je současně jeho manažerkou. Se narodil 13. října 1997 v Domažlicích. V 10 letech mu byl diagnostikován zhoubný nádor v levé holenní kosti. Po 4měsíční léčbě chemoterapií mu byla amputována levá dolní končetina v kolenním kloubu. Během léčby ve fakultní nemocnici Motol se zúčastnil projektu Světlo mého života, který dává nemocným dětem možnost rozptýlit se a naučit se základům fotografování. Brzy se projevil jako talent a David se tak od té doby aktivně věnuje fotografii. O jeho nadání svědčí několik úspěšně realizovaných výstav. David studuje střední průmyslovou školu elektrotechnickou v Plzni, obor informační technologie. Mezi jeho koníčky patří plavání, lyžování, jízda na kole či bruslích, četba a cestování. V psychicky náročném období léčby mu byl velkým vzorem právě Jiří Ježek.
Životní cesty Jiřího Ješka a Davida Vlka se spojily v roce 2013, kdy Škoda Auto umožnila Jirkovi místo předjezdce v časovce nejslavnějšího cyklistického závodu Tour de France a Davida vybrala, aby Jirkovou životní jízdu nafotil. A bylo pro tebe nějak těžký začínat na tom kole? No, tak ani ne. Já vlastně, jak jsem říkal, to byla, když jsem se nějak zotavil v nemocnici, z toho úrazu a ještě jsem vlastně ani nedostal první protézu, tak vlastně kolo bylo, to mi trošku nahrazovalo tu nohu, protože jsem na tom kole, i když jsem šlapal jenom jednou nohou, jsem mohl chodit třeba s rodičema na procházky dlouhý. Potom, když jsem už měl protézu a začínali jsme s kamarádama jezdit jakoby vážnějc, jakoby na delší trasy a tak nějak jako jsme si hráli na závodníky, tak jsem zjistil, že v tomhle tom, v té cyklistice se jim vyrovnám úplně stejně a bylo to takový jako hrozně příjemný, že tam vůbec ten handicap nehrál žádnou roli. Pak jsem začal hrát fotbal s nima, to jsem zjistil, že můžu taky. A vlastně díky tomu sportu já jsem zjišťoval, co všechno s tou protézou můžu a nakonec jsem zjistil, že můžu vlastně úplně všechno. Můžu, což ty víš já taky. Já jsem právě ze začátku, když mi sebrali tu nohu, když jsem byl po amputaci těsně, tak jsem si říkal, že nebudu moc vůbec nic. Tak jsem zkoušel plavat, najednou to nějak šlo samo od sebe. Víš, jo. Akorát, že člověk plave ze začátku do zatáčky, že jo? Ne, já jsem plaval spíš na tu druhou stranu, než bych měl. To je takový vtip. Když to vemu takhle, tak mě ten sport vlastně hrozně pomohl, jo? Po tom úraze, protože já jsem sportoval jako dítě předtím. Já jsem hrál fotbal, dělal jsem gymnastiku, chodil jsem do Sokola. A vlastně ty kamarádi z těch sportů a kamarádi ze školy, to byla taková největší podpora. Samozřejmě kromě rodiny a kromě i třeba učitelky byly na mě strašně hodný, tak to jsem měl důvod jako se rychle uzdravit nebo jako postavit se na nohy, jak se říká, vrátit se zpátky. A zase díky tomu sportu já jsem si zvyšoval to sebevědomí, protože jsem zjistil, že všechno to, co jsem dělal předtím, vlastně zvládnu i s tou protézou. Že jo? Léčba dítěte s nádorem není jenom vyléčení nádoru, ale je sledování života toho člověka, který čelí následně různým komplikacím a pomáhat mu v tom životě, který se snažíme společně všichni zachránit. Samozřejmě musíme pomoct těm lidem ty stresy a tu složitost a je to někdy velmi náročné a zase ti, co to prošli, jsou ti, kteří by to měli
zhodnotit. Není to jednoduché pro ně a taky v tom pomáháme. A ten tým lidí, který pomáhá, nejsou jenom lékaři, sestry, ale je to spousta dalších lidí, psychologové, nadační fondy, nadace, aktivity, které pomáhají těm dětem trávit volný čas, jako je třeba fotografický kroužek. Já jsem byl tam na ty, tady na ty i tady na ty. Já jsem byl na všech třech. Davide, ale jestli tuhle sestřičku si pamatuješ? Ahoj, čau. To už si pamatuje, my jsme spolu na Facebooku, ty dělí, si a gladiátor hráli. No, a teďka hrajem draky, jako to myslím, jsme spolu ve styku pořád. Já si pamatuju, že když já jsem tady byl a byl jsem tady asi 2 měsíce v kuse, takže za mnou chodil učitel a učil jsem se dopoledne vždycky. Tak jaký mají ty děti tady? Tady je to asi komplikovanější, protože ne vždycky je jim tak dobře, aby mohli třeba se učit nebo něco. Ale mají nějaký i kroužky tady, kromě třeba toho fotografického, o kterém jsme se bavili? Jsou tady takzvaní dobrovolníci, kteří docházejí za dětmi, buď jim třeba jenom s nima zpívají, nebo čtou pohádky, nebo s nima provádějí různé divadelní akce. No pak samozřejmě škola, školka, ty fungují úplně normálně, je pan Čelka ze školky, že jo, to funguje pořád. Indiánský léto tady bývá celý měsíc. Jako celkem bych řekla, že docela občas ty děti mají honičku to všechno obývat. No. A pak si... ale je neštěstí, když zrovna kapou a nikam nesmějí. To se mi stalo, to je zrovna indiánský léto, já jsem byl zrovna asi na metodrik. No. Nebo na suspotyně, teď nevím. Všecko dobře dopadlo, ne? Jo. Já jsem si vybral tuhle tu časovku jako poslední test vlastně před odjezdem na tour, protože dneska je sobota a odjíždíme v úterý. A je to zaprvé výborný test pro vlastně obě kola, který si beru sebou, protože je potřebuju vyzkoušet, že jsme tam dělali maličký úpravy, aby ty kola byly, aby měly to nejmodernější, co na nich dneska může být. Takže si to chci projet v závodě a je to, myslím si, i dobrá příležitost. Dobrá příležitost pro Davida, protože David si může vyzkoušet vlastně poprvé úplně na ostro fotit mě při závodě, tak jako mě bude fotit ve Francii. Takže vlastně tady dneska si můžeme nasimulovat úplně všechno, co bude na té 11. etapě Tour. Samozřejmě v klidném prostředí, protože ve Francii očekávám, že bude šílený blázinec a tady máme na to klid. Tahle ta časovka je vlastně mistrovství České republiky amatérů nad 30 let, takže pro mě ten závod není teda důležitý a proto si tady můžeme vyzkoušet věci, které já bych třeba nemohl dělat při nějakém důležitém závodě. Takže je to takový test a doufám, že Davide, že si to užiješ a že zjistíš, jak to kolo dokáže jet rychle a jak vlastně je potřeba třeba ostřit a takovýhle věci. Pojď, jak je rychlejší než to kolo. Tak jo. Thank you.
minimálně prostor. Jako kdyby to nebyl silniční závod, ale polní. Čím se na to díváš, čím si to připadá zvláštní. No právě, no to je úplně výborný, to se ti povedlo, to je fakt výborný. Samozřejmě dostal jsem nový speciál od Durateku přímo na tour v zeleno-černo-bílejch barvách Škodovky, protože budu mít i samozřejmě bílou kombinézu v barvách Škodovky, tak abychom tam ladili. A to kolo je identický s tím, co jsem zvyklý už vlastně od olympiády v Londýně. Akorát, že vlastně jsou tam nový komponenty na letošní rok, aktuální. A v podstatě i ten design, aby se nějak ta Škodovka, vlastně to spojení Škodovky a Tour odrazilo i v tom, na čem pojedu. No a co se týče formy, tak to je horší. Nebo horší, no. Tak samozřejmě teď jsem ve fázi roku, kdy spíš vzhledem třeba k mistrovství světa se snažím spíš jako jezdit hodně velký objemy, tak abych potom na přelomu srpna a září měl tu nejlepší formu. Samozřejmě Tour mi do toho trošku zasáhla v tom, že musím teď jezdit i rychle, což nejde tyhle ty dva tréninkový režimy moc spojovat. Takže ty časovky mě teď trošku bolej a na Tour mě to asi bude bolet taky, protože nejsem úplně vyladěný, ale zase na druhou stranu samozřejmě ta Tour je taková výzva, taková odměna pro mě, že jsem se snažil na to připravit co nejlíp, tak doufám, že ten výsledný čas asi nebude úplně nejlepší, co jsem schopný ze sebe vyždímat. Na druhou stranu zase věřím, že ta atmosféra a ty diváci mě vybudějí, takže věřím, že pojedu stejně rychle třeba jako na olympiádě. Dneska teda pekelně foukalo tady na těch pláních, ale věřím, že to bylo asi ten nejlepší trénink na Francii, protože tam od moře na té trati, co pojedu, bude foukat taky. Nejsem moc spokojený jakoby s dnešním výkonem, ale mám za sebou na druhou stranu hodně těžký trénink. Vlastně týden tréninkovýho bloku docela těžkýho, takže ten výkon v těch nohou tomu asi odpovídal dneska, ale teďko si hodně odpočinu. Vlastně mám ještě 4 dny na odpočinek nebo 3 dny na odpočinek. Takže doufám, že ta forma v těch nohách bude explodovat v pravý čas. První příčka Petr Novák, hlavy Outdoor Team, čas 27:41.58. A druhé místo Jirka Ježek, Dáš Duratek, čas 28:35.25, průměr 45.1. Budeme brzo vstávat, protože startuju v 9:20, takže to znamená nějak na po 6. snídani v 7 vyrazit z hotelu a být tam nejpozději 8, tak abych měl aspoň hodinku, něco přes hodinku na rozjet. A na to se strašně těším. Ani ne tak jakoby na ten závod nebo na to, jak zajedu, to je mi celkem i tak nějak jedno, možná je blbý to říct, ale těším se strašně na tu atmosféru a věřím tomu, že když tam budou diváci, tak pojedu dobře, protože vždycky, když mi někdo tleská, tak jedu o 100% líp.
Jsem mu zatleskala, aby se mu jelo líp. Cítím ten náboj tý tour, ale na druhou stranu už se soustředím na ten závod, takže teď se tím nenechám rozhazovat a fakt chci zajet co nejlíp, takže teď už na atmosféru není moc čas a spíš se soustředit na ten výkon. Máme teďka 40 minut do startu, teda jakoby do přesunu na start, takže se 40 minut tady chci rozjet a pak už to bude ráz na ráz. Vypadáš hrozně v pohodě. Jo, tak jsem, protože nic nemusím, že jo, na jednu stranu. A jsme tu všichni, jakoby, i z důvodu toho, aby jsme si to užili a já si to chci taky užít, takže nemám důvod mít nějaký stresy, ale a rád bych zajel dobře, no, takže jako samozřejmě trošku soustředění tam je. Ale já nejsem nějak před startem nervózní, jako i tak, když jsou nějaký důležitý závody. Čiž neříkám, že tohle není důležité. Vittel célèbre les 100 ans d'amour. Il a fait un changement surmonté, sans nique. Avait commencé sa carrière en 1953 sur les routes du Tour de la Manche. Il avait gagné un tour. Premier départ, nous le disions, donc 10h28, peloton. On a vu d'ailleurs Albert Bouvet qui avait gagné un critérium à Avranches en 1960. Là-bas, on nous signale Christian Prudhomme-Bouchonnet déjà pour aller dans ce contre-la-montre. Et le montre Thierry Jezek qui nous rejoint maintenant. Mesdames, Messieurs, amis d'Avranches, je vous propose de réserver un tonnerre d'applaudissements pour celui qui totalise 10 médailles. Je nous rejoins Laurent Beauvais, le président du conseil régional de Basse-Normandie, Jean-François Legrand, le président du conseil général de la Manche, et le ciel bleu encore la Normandie, carrément 300 jours par an. Le temps de redécouvrir cette région au niveau touristique. Attention, dans quelques secondes, l'ovation pour accompagner l'homme au multiple titre, la Thierry Jezek, une véritable... To nezdá, ale tady ta první část je docela kopcovitá. Člověk se rozjede z kopce, rozletí se 80, 90, ale pak, když to přijde do proti kopce, tak to moc nejede. Tam na trati asi 2-3 vesnice, kde byly pravouhlý zatáčky za barákem, tak to bylo trošku komplikovaný, protože člověk neví, jak to za to zatáčkou vypadá.
a teď jsme vlastně v úseku před polovinou trati, kde to pomaličku asi 3 nebo 4 kilometry ta silnice stoupá nepatrně a tady to strašně bolo, tady to bylo těžké. Že jsem se nesoustředil pořád 100%, protože vidět tuhle atmosféru, to bylo nádherný a občas člověk jako nešel na 100%. Na tom 17. kilometru, než to začíná klesat k Mont Saint-Michel, tak tam byl takový poslední těžký úsek, takový kousek zaprvé kompletně proti větru a na takém hrubém asfaltu a tam jsem trpěl jak to zvíře. Ale pak už jsem věděl, že od téhle chvíle už to téměř pořád klesá, nebo je to tak mírně po rovině. Vítr už se trošičku stáčí z boku. Výborný účes. To je, účes vystihuje to, jak se teď cítím. To je úplně... To je bomba, jako. Super je to. Paráda úplně. To je neskutečně, musí kůži a to je úplně... Ta atmosféra tady, to je úplně neuvěřitelný. Jsem úplně hotová. Já si myslím, že ty kluci tady už jako hodně trpějí, protože já jsem se tady taky prožil už svoje, protože tady už to neodpustí nic, tady je to po rovině absolutně a ten vítr chvíli ti pomůže, ale jak se ta zatáčka trošku otočí, tak zase máš ho třeba víc z boku, víc zapředu, tak je to strašně těžké. I like the Tang Trail because of the crowd around and the fantastic atmosphere on the start. You know, it's a dream come true for me, and it's a big honor for me as a paracyclist to participate Tour de France, the most famous, most beautiful race for every cyclist. So I'm very happy to be here, and it was hard for me because I wanted to try my best and ride the best time trail I could do, but also I had a chance to enjoy the atmosphere on the course, and I'm very thankful for the organizers, for Škoda and for everybody who helped me to get here. Ale na druhou stranu bylo tam i trošku toho, že jsem si užíval tu atmosféru, protože
takhle super atmosféru po celý trati, celých 33 km, skvělý atmosféry, to je nádherný, to se nevdalo. Chce to s něčím se rovnat? Ten pocit je hodně podobný tomu, jako když jsem vyhrál zlatou medaili v Londýně teďko, protože ta atmosféra tam byla podobná a bylo to pro mě nezapomenutelný, stejně jako nikdy nezapomenu na téhle 33 km. Musím říct, že teda mě překvapilo tím, že jsem neměl možnost si tu trať projet, že ta první část byla hodně těžká. Byla hodně zvolněná a myslím si, že dneska ta časovka pro ty kluky, kteří startují třeba odpoledne, ty favority, že to budou mít opravdu těžké. Že ta časovka není úplně tak jednoduchá, jak vypadá. Tam jste se bavili na startu se Stephenem Roachem, co jste si povídali? No, říkal mi takovou tu klasickou poučku, že mám odstartovat rychle, rozspurtovat to, v půlce si ještě přidat a ke konci si nastoupit. A to jsem slyšel už tolik. Co říkal teď v cíli, tady jste se vůbec? Že je spokojený, jak jsem zajel, tak to asi vážím samozřejmě. Jako říkal jsem, že jste měl zúžený pohled, ale předpokládám, že tenhle monument se nedal přehlídnout. Je pravda, když jsme zabočili na tu rovinku sem, tak jsem se pousmál, protože to je tak krásný. A už jsem věděl, že už to mám za sebou a že ten čas není samozřejmě rozhodující, tak je pravda, že poslední kilometry už jsem se spíš smál tak sám pro sebe, jako radostí. Je to teda spíš radost a veselí, než nějaký druhý sklep? Je to radost, je to obrovská radost. Možná dojatej budu, až mi dojde, jakou šanci jsem dostal a co jsem mohl zažít. Ale teďko si z toho raduju, protože to je fakt svátek cyklistiky a já mám cyklistiku rád. Mě se teďko třeba ptal, a to je docela zajímavá otázka, jeden novinář právě v souvislosti s tou Tour, že ta Tour je vlastně asi jeden z největších zážitků pro mě a jestli si vlastně dokážu v sobě uvědomit, kdybych se mi ten úraz nestal, jestli bych třeba měl šanci se na tu Tour někdy podívat a jestli se dá vůbec říct, jestli ten úraz je pro mě spíš ztráta nebo spíš jako nějaký zisk, a ono to zní blbě, ale já jsem musel říct, že prostě že pro mě je plus to, že jsem o tu nohu přišel, protože si nejsem vůbec jistý, jestli bych zaprvé mohl zažít takovýhle úspěch v životě ve sportu a jestli bych mohl zažít takhle jako strašně krásný chvilky, jako třeba na té Tour, tak připrav se, že jako na fotografa se třeba na tebe budou ptát takhle taky. Mě už se ptali takhle, hodně lidí se mě ptalo, jako jestli si dokážu představit, co bych dělal, kdyby jsem neměl tu rakovinu, kdybych normálně tu nohu měl v pořádku, kdybych byl živej, zdravý. A já jsem říkal, že bych si to nedokázal, že si to nedokážu představit, potom jsem nad tím chvilku přemýšlel a říkal jsem, že bych byl asi, no, jak to říct? To je obyčejný. Obyčejný nevím, já jsem byl vždycky nejlepší ze třídy ve všem, v běhání, ve volejbalu, ve všem jsem byl vždycky nejlepší ze třídy. A teď jak jsem přišel o tu nohu, tak jsem byl chvilkou vzadu, jsem byl vždycky v ústraní a učitelé, kamarádi, všichni mi pomohli, takže teď se zase dostávám dopředu. Já myslím, že to je určitě jako strašná životní zkušenost, strašně dobrá a pozitivní v tom, že když jako to člověk přežije, když se z toho nějakým způsobem vyhrabe, tak já si myslím, že v životě třeba mě už jakoby nic nepřekvapí a se vším se člověk jednoduše vyrovná, protože už má za sebou něco takhle velkého, takhle silného. Ne? V tomhle je ten sport hezký, že člověk se u toho odreaguje,
A ještě třeba pro nás je důležitý, že jako člověk přitom zjistí, že vlastně může úplně všecko a že ten handicap vlastně v tom životě nehraje žádnou roli, že jo? Já jsem to říkal vždycky, já nejsem postižený, já jenom prostě nemám nohu. No, přesně, tak to je to úplně nejlepší. Handicapovaný atlet Čech Jiří Ježek nastavil čas 33.11, který byl lepší nakonec než tři závodnice Tour de France. From the garden, hear the clinging of the chimes, the last tomatoes hanging shriveled on the vines. The autumn breeze is just a promise of the freeze that's coming soon. The season's fleeting, the days are blurring into years, the lines retreating, as every moment disappears, the stories end to leave another to begin to start anew. And in a thousand years, when all our bones have disappeared, and every word has been erased, still the rivers flow, the sun will glow, the seeds will grow, the wind will come and blow it all away. Cause we are just a memory replaced.